Nazdar, čau, čau, vítejte u dalšího dílu z našeho Let's Play Česky. A tentokrát to není Vovko, jak jste na mém kanále zvyklí, opět jsem si střihnul něco jiného. Kdo zná tuhle hru, tak určitě už podle úvodní obrazovky poznal, o co se jedná. Je to samozřejmě CSGO, neboli Counter-Strike Global Offensive. A já jsem si říkal, že si udělám od Vovka takovou chviličku na pár dní pauzu, ať z toho úplně nezblázním, a udělám takovej trošku jakoby takovou změnu, takovej prostřih a zkusím si zahrát něco novýho. Žádný retro, jako jsem hrál v minulých Let's Playích, COD 2 nebo tak, udělám si prostě něco aktuálního, co se dneska hraje, co frčí. Samozřejmě je to Counter-Strike Global Offensive a já jsem, chtěl bych teda ještě z začátku říct, že já tady tu hru si vlastním originálku samozřejmě na Steamu, proto říkám, že bych ji mohl taky využít do Let's Playe, a jsem vlastně bejvalej hráč, který před skoro dejme tomu 8-9 lety hrával jsem Vietcong docela dobře, musím říct, a COD 2, kterou jsem taky hrál na takový lehký nadprůměrný úrovni, hrál jsem to normálně klanově, jezdil jsem na lanky a tak dále, takže něco mám jakoby v FPSkách takhle nahráno, ale musím říct, že fakt už to je mnoho let zpátky a člověk, i když něco furt v těch rukách jakoby má, nezapomíná se to, tak stejně prostě jsem spíš jakoby lama, že jo, kor tady v tom v tom CSGO. Já teda chci teda takhle z začátku jako předeslat, že opravdu tu hru jakoby, i když mám nahráno zhruba nějakých, nevím, 30 hodin tady v té hře, tak jsem spíš jakoby noob, jsem lama, neumím to hrát, takže prosím vás, když tak nečekejte žádný tady brutální výkony ode mě, protože opravdu nejsem nějaký dobrý hráč. Snažím se, tu hru vlastním asi rok, ale hrál jsem ji fakt jenom občas, protože většinou hraju to Vovko nebo tak, ale jelikož mě jako v poslední době opět začínají lákat FPSka, zahrát si pořádnou střílečku, tak jsem se rozhodl, že rozjedu to CSko paralelně s tím Vovkem. Takže na mém kanále, když tak můžete potom, ne potom, ale ode dneška vidět, jak Vovko, který je samozřejmě priorita, a nebojte se, Vovko bude, to je jako, neruším nic takového, akorát si dám chvilku pauzu, abych trošku taky si odpočinul toho Vovka a natočil taky něco jiného, něco svěžejšího než furt jenom to Vovko, že jo, ale říkám, Vovko bude, takže nebojte se, tohle je jen taková zkouška, pokud by se vám to líbilo, tak můžu točit každopádně CSGO častějc a můžu to točit, jako bych jsem říkal, paralelně s tím Vovkem. No, už nebudu kecat, každopádně, říkám, jsem docela lama, neumím to moc hrát, takže tady si dám, co je? Jo, dobrý. Tady si dám najít hru samozřejmě. Nějak se mu nechce. Dobrý. Máme tady základních 5, že jo, různých módů samozřejmě. Vysvětlím to pro ty, kdo by to neznal. Klasický deathmatch, arms race, to sám nevím, co je. To je, koukám. Jo, to je nějaký speciální mod, nevím. Deathmatch každý zná. Demolition, to je jasný. To je ten hlavní mod v CSku, že jo, s bombou. A je tady potom nenáročný, to je jakoby taky ten mod s bombou, akorát takovej ulehčený mod vlastně pro spíš pro lamky jako jsem já, že tam nemáte friendly fire, nemáte tam vrážení do spoluhráčů a takovýhle věci. A pak je tady kompetitivní, což je vlastně ofiko, jakoby regulérní zápas, akorát teda na publiku, ale je to regulérní zápas, který prostě kde musíte jakoby komunikovat normálně s hráčema po voice chatu, říkat si pozice, říkat si, kde jsou a tak dále. Prostě musíte už být trošku na lepší úrovni, abyste mohli hrát tady ten kompetitivní mod, který já bohužel dneska ještě nedám. Říkal jsem, jsem noob, lama, takže jako nebudu radši tady kazit hráčům, který hrajou ten kompetitiv normálně profi, tak nebudu jim kazit tu hru mým no-skillem, takže si tady v tom prvním díle CSGO Let's Play dám nenáročný mod a dám si tam hledaj mapy v aktivní službě, tam jsou takový ty základní, co všichni určitě známe, a doufám teda tajně, že mi to hodí buď to Dust 2, Nuke nebo Inferno, protože ten z ty mapy docela znám, ty ostatní vůbec ne, takže
uvidíme, jak to dopadne, takže dám spustit. Dám spustit. Samozřejmě musím hrát se sluchátkama, protože kdo nějaký FPSka nebo takovýhle podobné hry zná, tak určitě ví, že zvuk je v těchto hrách poloviční vnímání, kde nepřítel je. Prostě půl vašich smyslů vnímá obraz a půl zvuk. Zvuk je velmi důležitý, takže musíme hrát se sluchátkama, abychom slyšeli nepřátele, kde se pohybují, kde střílí, kde dupou a tak dále. Takže musím se nasadit sluchátka a koukám, že mi to hodilo Dust 2, což je úplně super. Mapa, kterou každý CSkář moc dobře zná, znám ji i já, a to nemám moc nahráno. Říkám, mám tady v CSGO nahráno asi 30 hodin, což je velmi málo. Takže fakt jsem to bral tak, že spíš... Pardon, já se musím snížit hlasitost, strašně to řve. Wow, strašně to řve. Dobrý, dám to takhle. Tak a říkám, já jsem tady ten let's play chtěl pojmout spíš tak, že byste viděli třeba všude na YouTube nebo kdekoliv na Twitchi a tak dále, vidíte, jak hrajou ty profi týmy, prostě jak všichni si různě všechno hrozně dávají a jsou hrozně profesionální, takže já bych tady ten svůj let's play chtěl trošku pojmout tak, jakoby jak to vypadá ta hra z pohledu lamy, nebo hráče, který to moc nehraje, nebo jako nezná. I když říkám, nějaký základy z FPSek mám, dříve jsem hrával Call of Duty a Vietcong, takže něco tam určitě ještě bude, ale prosím vás, když tak se netlemte, kdybych měl nějaký tady blbý jako stavy, že bych třeba střílel úplně někam vedle, tak se mi prosím netlemte, fakt jsem začátečník a to CSGO teprve jakoby začínám, takže prosím o schojivost. děkuju moc. Dobrý, hele, tak jo, začínáme hrát, jsme tady teda za CTčka, neboli counter-teroristy. Já si vyberu tady svoji oblíbenou zbraň, M4 samozřejmě s tlumičem. A půjdu tady teda dlouhou bránit tady ten tunel proti teroristům. Koukám, že už tam jsou. Když tak, prosím vás, když tak já nebudu tolik mluvit, jak jste zvyklí třeba u WoWka, protože tady musím poslouchat, trošku se na tu hru soustředit. Takže když tak, prosím, omluvte, že bych nemluvil furt a v kuse stále, jak jste třeba zvyklí u mých WoW videí. Tak. Tady čekáme s kamarádama, že jo, až vylezou ty teroristi z tunelu. Vypadá to, že nic, tak já se přesunu. Ale je tam týpek, vidím ho tam na mapě. A už zabil mýho kamaráda. Jo, je tam, hajzo. Je tam. Já se na něj počkám tady. No, on asi nevyleze. Jen tak. Hajzlík. Wow. Koukám, že jsem sám, ne, asi už. Ne, nejsem sám, oni jsou dva teroristi, my jsme tři. Takže koukám, že naplentili bombu. Tak, hele, tady mám jednoho debila. Můžu jít dál. Dobrý, hele, super, dobře, Kovi. Dobře, já, hele, dva killy, defuznul jsem bombu, takže doufám teda ne, dobrý, ještě nedefuznul, nepředbíhej, Kovi, nepředbíhej. Teď. Ano, dámy a pánové, nejlepší hráč Kovi za zneškodění bomby, přátelé. Začínáme velmi dobře. Moje ego se začíná zvedat. ne, sranda, hele. Vezmu si nějaký granáty, vezmu si tady oslepovák a dýmovnici. Vezmu to tady na B. Vezmu to na B a nesmím si zase moc myslet, že se mi vydařilo první kolo, musím se trošku uklidnit opět, takže tady budu bránit takhle Bčko. Chodí tady z tunelu, že jo, samozřejmě, což všichni dobře znáte určitě, kdo znáte CSko. Hele, mám tam flash, ne, budu si ho šetřit, vím, že tam jsou sice, ale počkej, tam hodím smoke takhle.
Je tam hajzlík. No. Ty vole, je tam, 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 je to. Ty vole, hoši. Dobrý, hele, jednoho mám zase, máme nahoře. Super, pokryli jsme to tady s borcem. Nechali tam bombu, blbečci, takže musíme někam tady zakempit. Já mám bohužel jenom 13 nábojů, takže jsem docela nahranej. Vemu si abibko, nebo tady tuhle tu rychloparku, rychlopalku, co mi tady nechal borec. A budu bránit teda tu bombu, kolik je teroristů? Jsou tři, jsme 3-3. A sakra. Mám docela problém právě teď. Zabili mi tady kamaráda. Dobrý, hele, super. Tak jsme ho sejmuli. Jen tak tak teda, milimetry chýbaly, jak by řekl naší slovenský bratia. Ale dobrý, hele, čtyři killy, žádný zabití, teda žádný smrti. Takže opět si vezmu oslepovák, teda kecám, ten mám. Vezmu si hečko, neboli výbušnej. Kecám teda dýmovnici a vezmu to zase tady na dlouhou. Budu krejt tady double doory, nebo ten tunel, jak se tomu říká, neznám moc ještě ty názvy, neznám ještě moc ty názvy těch míst tady. Ale zatím teda musím zaklepat, že se nám daří, uvidíme, jak to půjde dál teda. Já budu spíš tu hru jako brát trošku defenzivnějc, trošku víc kempit, i když moc kempení mi nejde, já jsem spíš hráč, který rád rašuje, jelikož jsem zvyklý z Call of Duty 2 a z Vietcongu běhat pro vlajky a z CV 2 běhat prostě dopředu, takže já jsem byl vždycky spíš rusher než kemper, ale tady v tom CSku si musím samozřejmě zvyknout trošku kempit, protože je to mnohem lepší a výhodnější. Takže nesmím to tak přehánět. No hele, tam to po mně jde. Ten tam plentne bombu. Už to vidím. Ty vole! Not bad, ty vole, to jsem docela dobře trefil frajera tady, ten tak nepochopil vůbec, bych řekl. Tak, co si vezmeme? Hele, vezmeme si hečko teda, máme všechny tři granáty. Opět dám change, vezmu to tady na B, opět. Vemu si tady výbušný granát, neboli heat, hečko a hodím jim to tam, frajeru. Jsou tam samozřejmě, to je jasný. Já tady počkám, nebudu to asi, jak jsem říkal, nesmím moc bláznit, protože já jsem takový bázen, že prostě když hraju na publiku normálně sám, bez letsplay, takhle, tak lítám dopředu a pak moc rychle umírám a pak toho lituju. Takže, ty vole, ty krávo, tak ten mě teda překvapil, ten byl tam vzadu ve okně, nahoře, mě překvapil. Říkám, moc lítám, moc běhám, jsem takový spíš jako rusher, jak jsem říkal, takže prostě moje nevýhoda je, že rychle chcípnu. Takže musím trošku kempit, ať prostě deal vydržím a ať neumřu netko v prvních pár sekundách novýho kola, že jo. Area secure. Go, go, go. Tady hlásej přes rádio. Kolik to je? Hele, dva teroristi na 3 CTčka. Uvidíme, jak to dopadne. Mám takový tušení, že CTčka to asi vyhrajou. Doufám teda, jsou to moji, je to můj tým, takže fandím jim. Vidíme posledního teroristu tady na B, který tady se snaží plentnout. No, tak se dosnažil, náš spoluhráč ho zabil, super. Dobrý, a my začínáme novým kolem. Začínáme novým kolem, takže já si dám 4, 2, opět M4 a 60, ne, prdele,
63 a 65 rýmovnici a flash. A vezmu to tady, zkusím pro změnu to vzít tady takhle nahoru. Na střed. Trošku zakempíme. Jaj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 
Ten mi tam vlepil. Říkám, jsme CTčka, neboli counterterroristi, to znamená policajti, obrana, takže my musíme bránit ty plenty proti teroristům a jejich bombám, takže lehký kempení je určitě za teroristy, teda za counterteroristy logický, protože oni musí počkat, než ty téčka přijdou, že jo, k tomu plentu a plentnou tam bombu, takže u těch CTček je samozřejmě lepší kempit a naopak u téček by se mělo spíš rašovat, protože oni musí s tou bombou doběhnout, že jo, ty teroristi na ten plent a plentnoutý, takže logicky musí trošku rašovat a neměli by tolik kempit. Tak jo, hele, další kolo, vidíme. Tak, koupím si 4, 2, 6, 5, 3, opět klasika, vemu to na B. Vemu to na B. Koukám. Já mu hodili smouka. Se mi nechce moc líbit. Au, teď jsem to malé napálil do svýho. Naštěstí, jak jsem říkal, tady v tom nenáročném módu samozřejmě nefunguje friendly fire, neboli střelba do spoluhráčů, takže když se trefím do svýho kamaráda, tak naštěstí ho nezabiju. Ale já jdu sem, tady to nikdo nebrání vůbec, čekaj, to se mi vůbec nechce líbit. Já budu bránit tady. Oh, už tam je, hele, hejzu. Už tam je, parchant. Nevadí, já se stáhnu. Já tady střídím úplně naslepo, to bych neměl, mám 19 nábojů. Si strašně takhle vyplejtám náboje a pak budu v háji. Což... určitě nechci. Hele, už já ho překlavím. Flashbang. A jdem. A nikdo tady není. OK. Dobrý, hele, já nebudu to přehánět. Počkám si tady. Budu bránit to Bčko. Nebudu měnit pozici. Tady jsou dva naši. Koukám na midu. Na střelu. Je tam bomba. Je tam bomba, takže oni jsou nahraný. Tady dole vidíme bombu, že jo, kam mířím, takže oni musí ty teroristi jít sem nejdřív pro tu bombu, než můžou udělat cokoliv jinýho, takže dobrý je tady zakempit a bránit tu bombu samozřejmě. Koukám, je jeden živej, takže toho to nás snad neohrozí. Bčko mi tam brání dva, koukám, na mapě vidím a já tady teda pokryju ten střed odsaď. Dobrý, super, tak jsme to zvládli, bomba tady byla, ubránili jsme ji, super, super. Tak, opět 63, 65, klasika moje, oslepovák a dýmovnici. Jdeme na to chlapi, jdem, let's go, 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 go. Ten tam pálí naslepo tady borec. Já si počkám takhle. Vidím tam krásnou mezírku. Kdyby tam někdo chtěl proskočit, tak ho tam trefím snad, doufám. No už tam je, hele, už tam je bastard. Flash. Jdem. Dobrý, jdem. Jej. Kurde, sakra. No, plán mi trošku nevyšel, tamto borce sice oslepilo, ale dostal se z toho, já jsem tam měl dva, že jo, takže jsem prostě musel zabít nejdřív tamtoho, ten byl asi neoslepený a pak jsem se chtěl do toho druhého, ale nějak se mi to nevyšlo, bohužel.
Takže jednoho jsem sejmul, druhý mě zabil. Nevadí. Koukám, hele, ty konta asi vypadá na bod pro teroristy, protože mají tady 4 živí proti nám dvou. Takže to vypadá, že konta i bod oni, už je nám jeden náš je živej. Tak, pardon, jsem si bouchnul do mikrofonu, snad vás to neohlušilo. Tak, tady vidíme posledního našeho kante teroristů proti 5, teda proti 4 teroristům, tak snad dá aspoň frak, doufejme. Hele, už jsem mu tam ukázal jeden. No, dobrý, hele, tak jeden frak si dal, borec. Uvidíme, co dál, vidíme, že zbývají ještě dva, takže máme to jedna versus dva. Pro teroristy samozřejmě, zbývá lehce něco přes půl minutky do konce kola. Vidíme, že teroristi plentujou na Ačko. Bomba byla samozřejmě jako naplentována, takže náš hráč musí jít za nima, defuznout bombu, tak uvidíme, jestli se mu to povede. Bere to středem, tady přes schody, vyskakuje přes bednu, nahoru, takhle na střed. Vidíme tam na mapě, že hráč tam míří, tady se to míří. Tuší ho tam, takže, a paráda, paráda, dobře, dobře, teď 1v1 je to právě teď. Rychle, kámo, pojď, defuzni to, pojď, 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 to stihneš. Dělej. No, nestih to, sakra. No, on nevěděl, že ten hráč byl daleko, takže kdyby to defuzoval, bejval by, tak by to možná i stih a vyhrál by kolo. Nevadí, i tak dobrá práce, docela se mu to povedlo, dostal se ze situace 1 versus 4, se dostal na 1 versus 1, takže slušná, au, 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 ty vole, teď jsem to schytal flashem do plný parády. Opět vykempím tady takhle ten další flash, nebo co tam letělo. Smoke, to není dobrý flash, ty bláho. No. Počkám si tady, pohlídám to tady, na tu dlouhou, aby sem eventuálně nemohli. Ale vypadá to, že tady vůbec nejdou, takže se stáhnu takhle na CT spawn. Zkusím to pokryt takhle ze středu. Nahoře vidíme jednoho. Oh! No tak ten tras. Ten se mnou vyjebal teda. Ten se mnou vyjebal, frajer. Já jsem myslel, že tam nepůjde, ale mýlil jsem se. Koukám, jak se mi tady pohla kamera. Aspoň teda myslím. Doufám, že je to v cajku. Snad dobrý. Natáčím, dobrý. Hele, tak koukám, jeden hráč nám zůstal. Ne, kecám, je to 2 na 2. 2 na 3 dokonce, 2 naši a proti 3 teroristům. Teroristi mají samozřejmě na plentíno, takže mají výhodu a už to je 2 na 2. Už to je 2 na 2. 6. Když tak 6 bodů pro kantateroristy, 2 body pro teroristy, takže vedeme 6-2. A teď to jeden na jednoho, bomba bouchne za chvilku, že náš to asi už nedá, už to asi podle mě nestihne, že bomba už bliká rychle, s každou vteřinou bouchne, takže bohužel, bohužel tenhle ten bod připadne samozřejmě teroristům. 3-2-1 prásk, teď to bouchlo, takže je to 6-3, 6-3 vedeme, nevadí.
Jedeme dál. Opět klasika. Oslepová k dýmovnici. Vezmu to opět na Bčko. Tady musím proskočit, že jo? Tady míří snajpři ze spavnu. Takže musím proskočit. Dostanu se na B a zkusím tady pohlídat. Bčko samozřejmě. Zkouším jen tak naslepo, jestli náhodou nějaká zbloudilá kulka netrefí něčí zbloudilou hlavu. A koukám, tady hodil někdo zápalný granát. Počkám si tady, takhle. I když to není moc taktická pozice, tady mi vyleze borec s AVPčkem a já jsem v háji. Ale i tak to zkusím, koukám, běhají mi tam, takže mohli by se zastavit a počkat si na moji trefu. Ale to oni neudělají, oni mi to zadarmo nedají, kluci. No. Kolik to je? Hele, jsou čtyři teroristi, tak já tam hodím oslepovák, risknu to. Dobrý, tady nikdo není, je to čistý. Já je zkusím oběhnout takhle frajery, vezmu to přes jejich spawn. Takhle dozadu. Je tam? Dobrý, dostal jsem ho, ale byl tam sniper. Byl tam sniper, dostal jsem ho. To nečekal, frér. A je to 2, 4, 5 proti 2, to bychom mohli dát úplně s přehledem. Bojou s... fajtěj, ty krávo. Ty vole, lele, kámo, ty jsi mě překvapil tady takhle, jo. Ty vole, ty jsi mi dál, hochu. S něválem zabil, ty vole. Dobrý, hele, tak to se docela povedlo, zabil jsem dva. Moje intuice byla správná, projít to přes jejich spawn, zezadu tam to nebudou čekat. Takže dobrá práce, musím se pochválit, když mě nepochválí nikdo jiný tady. Dobrý, takže super, jedeme znova, opět to vezmu takhle na klasiku, tady na tohleto místo. Samozřejmě jsem trošku štěstí, že jo, tam ten do mě střílel jak zběsilej, ale nějak se mu ty kulky vyhejbaly, takže jsem stihnul ho zabít dřív než on mě, když to bylo teda jen tak tak. Hele, víš co, udělám srandu, takhle, oslepovák, jdem. Dobře, hahaha, to se mi povedlo, moje akce byla úspěšná. Blbec vůbec nevěděl a já se musím stáhnout. Teď mi tam takhle vlezli, hodím tam smoke. Hodím tam smoke a nebudu to přehánět opět, stáhnu se dozadu, nebo počkej, tady půjdu s kamarádem. No, ten tam hodil hečko, hele, takže... Kámoše mi trošku zranil. Dobrý, má to za sebou, frajer. Je tam bomba. On jí sebral, hajzl. A já jsem v háji, mám pouze 11 nábojů, takže jsem zvědavý, jak to jako zvládnu tady. Řekl bych, že blbě. No dobrý, tak nic. Bomba, hele, bombu tady dropnul. Já bych zkusil si vzít jeho zbraň, jestli se mi to podaří. Dobrý, hele, má tady P90. Super, bombu tady máme na Bčku v double doorech, takže počkáme, zakempíme, jsme 3 na 2. Takže zakempíme a počkáme, až si oni proto přijdou, protože musej, frajeři. Takže jim nebudu vylejzat, hele, je to 2 na 2. Já budu chvilku sticha, abych se zase soustředil na ně. Mám 8 HPček, jsem docela nahranej. Už jdou. Ajajajajaj, to mě dostal. Já měl 8 HPček, já jsem byl v háji. Prostě to stačí, aby takhle hodil někdo čepici na mě a jsem mrtvej, že jo. Takže
To bylo fakt jako jasný, že asi to nepřežiju, ale tak jako no, i tak. Máme to jeden na jednoho. Dobře. Ne, dobře, ne, to bylo asi terorista, takže dobrý, no, tak vyhráli teroristi, nedá se nic dělat. Je to 7-4 pro nás. Klasiku nakoupím, zase jako vždycky, možná bych vzal ještě hečko jedno. To jim tam šoupnu do dlouhý, takhle svému to asi dlouhou. To není dobrý tohle, co to je? Hop, hečko. Vypadá to, že nic. Kempnu to tady zase opět. Na klasice. Koukám, že teroristi nás docela dávají. My jsme 4. 4 versus 8. To není moc dobrý teda. No tak to jsem v prdeli, že jo. No, dobrý. Tam nejdu. Tam nejdu, jsme dva. Ty vole, to nemáme šanci dát, že jo. Nevadí, tak aspoň trošku zkusím takhle někam zalíst. Bože, to jsem lama. Wow, no to jsem byl v prdeli prostě, ty byli všude kolem mě, to jsem neměl jsem šanci vůbec se z toho dostat, ještě s mým low skillem. Já jsem mu famas, takom pro změnu, vezmu si 5-4-3 opět, vezmu si famas, což je výborná zbraň podle mě na dálku, jsem tak jako pochopil. Střílí to na dálku mnohem líp než M4, takže docela v klidu. Oh, ty král, to jsem se lek. To jsem se lek, ty vole, nečekal jsem to, že mi tam takhle vlepí přes... Že mi tam takhle vlepí, ty jo, přes smoke. Nedá se svítit, dostal jsem to, co mi patří. No to byl teda granát, to jsem, ale docela dobrý, kdyby tam byl schovaný, jo on tam je schovaný, nic mu to neudělalo. No to ten je v prdeli, že jo, jasně. Dobrý. Koukám tady nějaký slaker a fk na despu. Ale už se rozeběh. Už jde na to, borec, koukám jde na Bčko tady. Do katakomb, do tunelu. Bomba byla položená, položil ji, kdo pak ji položil? Nevím, kdo ji položil, ale koukám tři hráči, je tady ten borec, fenomén, položil bombu. Vidíme našeho tamhle posledního chudáka tady v tunelu na B. Je proti čtyřem hráčům, takže nevím, jak to dá, frajer, ale doufejme, že aspoň frak utrhne. Neutrhnul, nevadí, je to 7-6 pro teroristy, no vedli jsme asi 6 tyho ku dvou nebo kolik a oni to parchanti dohnali. Takže snažíme se opět dostat se. Tady píše Borec, OMG, my team is so low, no tak to máš pravdu, když já ani tak ne, mám 10 ku 7, to není úplně blbý. A jsem druhý, takže to není tak špatný. Ty vole, a už jdou, hele. Už tam házejí zápalňáky. Takže asi se chystají na průnik. Co tady děláš ty, lamo? Dobrý. No. No, to nevidím moc dobře, tohle. To nevidím moc dobře. Dobře, hele, dívej. Tak. Uuu.
No, nebudu to moc přehánět, zabil jsem aspoň jednoho, opět se stáhnu. Viděl jsem tam minimálně dva další, takže je vidět, že po nás jdou, fréři. Počkám se tady na ně. Měli tam bombu, jsme 2 versus 2, ne, 3 versus 2, koukám. Ale vypadá to, že oni jdou na B. Že oni jdou na B. Teda na A, kecám. Tamhle byl, tam jsem ho viděl. Wow, to nechci. To nechci, ty vole. Dobrý. Kempnu střed. Teda CT spawn. Hele, je na Bčku, viděl jsem ho tam. Jsou na Bčku. Dobrý, já to vemu tady tunelem. 1v1. Tak, jsem sám proti týpkovi. Ty vole, já dám náboje, vole, do prdele. Kecám, nebyl jsem sám, byl tam ještě borec. Dobrý, zabil jsem ho. Defuznu bombu. Kecám, nebyl jsem 1v1, byli jsme 2 versus 1, jsem si nevšiml, že jsem byl ještě jeden hráč. Dobrý, zachránil jsem situaci. Poslední kolo, 12-7, druhý. Já myslím, že dobrá práce, že se nám to docela povedlo. Na to, že teda jsem docela noob. Dáme si miráž, lidi, dáme si miráž, mapu koukám. Tuhle mapu vůbec neznám, takže to bude asi prča. Ten Dust aspoň trošku jako vím, že jo, jak to funguje, ty taktiky trošku znám, takže tady jsem byl trošku ve výhodě, ale Miráž vůbec nevím, o co se jedná, takže to bude asi trošku zajímavější než ten Dust. Nevím teda, co nám vůbec se mi tam čeká, jako. Tuhle mapu jsem se v životě ani nehrál, tyjo, myslím, že Miráž, to mi nic neříká. To mi nic neříká, přátelé, co to je Miráž. Ale to je jedno, každopádně Dust se nám povedl, na to jaká jsem lama, tak si myslím, že docela dobrý, jsem byl pro ten tým trošku platnej. Co myslíte vy? Já nevím, snad jo, trošku. Hele, bývá to i horší kolikrát, když jsem tady hrál předtím, než jsem natáčel, ještě na publiku, tak jsem teda byl o mnohem horší než teď, takže aspoň, že takhle mi štěstí přálo a do let's play jsem aspoň trošku něco střelil. Hele, dobrý, koukám Miráž, tuhle mapu jsem jako ne, že neznám úplně, viděl jsem ji jenom jako v nějakých zápasech, v nějakých jako záznamech. Ale hraju ji poprvé, takže vůbec nevím. Takže snad to dopadne aspoň trošku dobře, že nebudu úplný debil, úplná lama. Uvidíme. I když jo, jako tady trošku, zrovna včera jsem koukal na nějakého slovenského let's playera, který tady na té mapě vysvětloval taktiky. Takže trošku jí znám, ale fakt jenom malinko. Viděl jsem jí, ale nehrál jsem jí v životě. Takže to vůbec nevím. Dobrý, jedeme. První kolo začíná. My hrajeme teda samozřejmě za teroristy, musíme plentnout bombu. Bomber koukám, ještě čeká na plentu, nevím proč vůbec. Mohl být za náma, že jo, taky, kámo. Tady ten týpek má bombu. No a stojí tady jak tele, že jo. No tak dělej, nebo mi jí dej tu bombu, nebo něco tvoř hlavně. Hlavně nestůj a nečum, jako jo. Hraješ sakra pro tým, ne pro sebe. No když teda to asi moc hráčů nezná, většina hráčů hraje pro sebe a ne pro tým. Máme pistolky. Rašnem to. Jak by řekla Jolanda, velký špatný, právě jsem docela nahranej. Mám 20 HPček a všude kolem jsou CTčka. To není dobrý, přátelé.
Ty vole, on tam furt kempí, jo. Ty vole, jsem myslel, že už dávno odběh. Ty vole, on tam furt je. Such a bastard. Nevadí, no. Nedá se nic dělat. Tak jdem. AK-47. Teroristi, jdeme na Toshi. Já mu to opět na B, takhle nahoru. Bomber koukám, běží za mnou. No, ani ne za mnou teda, ale tak aspoň běží někam. Tady vůbec nevím, co je, jako to je nějaký průchod. Vůbec nevím, tady jestli můžu někoho očekávat, nebo ne. Jo, vypadá to, že jo, na mapě někdo je. A dokonce po mně i pálí tady, myslím, tak počkej, já se stáhnu se opět sem, kde jsme byli minulé. Tady ale nikdo není, všichni moji spoluhráči jsou na Ačku. Wow, tak ty vole, teď mi hodil hečko pod nohy. To jsem málem zahynul tady právě teď. Teď sem vlítne. Hodil tam flash. Ty krávo, takhle ze zadu, jo. No nic, ale říkám, tady tu mapu jako fakt říkám neznám, takže jako nevím, odkaď oni můžou chodit. Hele, mám bombu, přátelé, takže opět 4-2. A jedem. Zkusím to hodně rašnout. Prdele, čekaj. Dobrý. Na Bčko opět, koukám, za mnou běží nějaký týpek, počkám si tady, nebudu to hrotit. Oni už tam samozřejmě čekají, takže já jim tam nechci jako vběhnout jako tupá ovce. No. Jsou tam, no. Ale tady nikdo není. Jsem tady sám, ty vole, s bombou. Počkej, tak já to vemu zpátky za klukama na Ačko. Nepůjdu tam sám, to je byla sebevražda, že jo. Koukám, tady se jde... Ty vole, tady se jde na Ačko, dobrý. Hoši, běžte tam, zkontrolujte to. Dobrý, jednoho jsem dostal. Kolik nás je? Jsme dva, ty vole, no to je v prdeli. To jsem v hajzlu, vole. Sakra. Ah, blbeček, tak se mi to povedlo. Flashbang zapůsobil. Kámo, pojď. No, tak ten to tady koupil. Jsem sám, ty vole, proti třem. Dobrý, dostal jsem ho, ale tady zezadu mě dostal ještě jeden parchant. Nevadí, vůbec nevadí, snaha byla, aspoň jsme nějaký zabili, takže opět smoke beru flash a půjdu na A, hoši, jdeme, máte bombu, tak frčíme na Ačko, dělejte, go, wow, už jsou tady, ty vole, to jsem to přehnal, nevěděl jsem, že takhle blízko už bude ten plant, jak říkám, neznám tu mapu, takže jsem trošku v nevýhodě oproti ostatním hráčům. Wow, hele, flashbang. Mají bombu? Jo, sebralý týpek. Au! Jau. Snipa mě dostala, nevím odkaď ani vůbec. Jsem to prostě nějak schytal, nevím jako. Ani netuším vůbec, která bije. Dobře sejmul tady.
No, dobrý, tak už je sám. Sám terorista náš proti třem CTčkům. Každopádně, co jsem tak zaslech na tý, od toho Slováka včera, který tam říkal ty rady pro ty začátečníky v tom Let's Play, tak říkal, že na této mapě je samozřejmě jednodušší strana CT. Takže je evidentní, že oni vedou 4-0, že jo, takže jako za lehčí stranu, takže uvidíme, jak nám to půjde, až se strany prohodějí. Když vlastně tady se možná strany ani prohazovat nebudou, že jo, tady vlastně skončíme na 15 kol za jednu stranu. Ale každopádně nepřítel vede 4-0 za lehčí stranu, takže zatím teda se nám moc nedaří. No, tak tady se mu AKčko jeho rovnou. Dobrý, díky kámo. Ty vole! Jako to jsem dostal teď od koho? Od granátu asi. Ty vole, flash. Wow. Jo, zabil ho náš kolega, dobrý. Rushera. Flasháka. Boom. Dobrý, zabili jsme ho. Kempra tamhle. A jdem, rychle, kde je bomber, rychle, potřebujeme bombu. Bomber, pojď, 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 pojď. Kde je, plentni to. Plentni to, ty lamo. Ty vole, na co čekáš, jako kámo? Budeš plentovat, ty vole? No chápete to, lidi, on má bombu, ty vole, on odběhne. Plent, ty vole. To jsou fakt kreténi ty lidi, ty vole, podívej se, on tady má bombu celou dobu, hele, a čistý plant prostě a neplantne to, jako. Kam s tím jdeš, ty vole? No to je fakt v prdeli, to jsou hráči tohle. A pak máte vyhrávat, že jo, když tady máte takovýhle hráče, který prostě mají volný plant a s tou bombou běží úplně někam do prdele, fakt. Idiot. Jako, pardon, jsem sprostej prostě, ale vidíte, co on dělá, prostě on tady běží přes tou mapu s tou bombou, jako. Na druhý plant úplně zbytečně prostě, fakt. Play debil. Tak plneš aspoň sem, kámo, no dobrý, aspoň že tak, vole. No dobrý. Aspoň že tak, ty jo. No to jsem prostě nepochopil vůbec, co jste viděli, ne, sami. Prostě on má bombu na zádech a běží si úplně na druhou stranu, jako. To je team play, fakt, to je team play, ty vole. Ale tak co, jsme na publiku, ještě k tomu nenáročný modu, takže jako tady nemám co řešit, že jo, tady prostě jsou samý lamky, že jo, včetně mě, takže nemůžu nadávat. Kdyby to bylo v kompetitivu, tak by to bylo asi o něčem jiným. Kde pak se tady vzal ty kluku? Takhle ze zadu na mě vyběh. Zákeřně. Ze zadu mě sejmul. No, moje chyba, jsem se to prostě nepohlídal, že jo. Tam čumím jak tele. Koukám, kdo mi tam vleze ze předu a... On přijde samozřejmě ze zadu, že jo, borec. Nevadí, máme tady, koukám, opět dvě CTčka proti pěti Tčkům, takže doufejme, že to vyhraje náš tým. Dvě poslední CTčko. Dobrý, je mrtvej. Takže máme to 4-2, prohráváme 4-2, takže jsme trošku stáhli skóre ze 4-0 na 4-2, což je úplně super. Vezmu to tady takhle opět na Ačko pro změnu. Nakoupil jsem opět dýmovnici, oslepovák a AKčko, takže tady si chvilku počkám, kempnu si je. Tady už, když se dostaneme tudy, tak už vidíme na plant. Skoro. Teď tam byl hráč, překvapil mě. No, teď to dostal. Ty kráso, no tak ty vole. Ten nás tam teda vyndal, no. No, dobrý, no, tak ten docela jako mi tam nasolil slušnou hlavu. Máme to 3 na 4 pro CTčka.
Plentnuli jsme bombu, dobrá práce. To se nám ještě snad nestalo tady, aby jsme takhle rychle plentli bombu. Plentnutá je na B, kdo vidí vlevo nahoře, tak tam určitě... Tam určitě vidí... Že je na plentíno. Dva teroristi proti čtyřem policajtům. Bomba bliká už rychle, tím pádem už za chvilku bude bouchat. Doufejme, že bouchne. Doufejme. Paráda, hele. Paráda. Super. Skóre 4-3, stáhli jsme to ze 4-0 na 4-3, dobrá práce týme. Tak a já to jemu opět sem, jak jsem byl minule. Akorát se teda trošku poučím z mojí minulý chyby a nebudu tam tak moc líst. Budu spíš také držet se vzadu, počkat na nějakýho blbečka, který tam vleze a bude nás chtít vyrašovat. Takže tam takhle si tady počkám. Uvidíme. A už tam leze. Po železe. Tyba, víc jsem ho dostal málem. To si děláš vtip, ne? Ty vole! Bože! Tyba, to jsou prostě nervy vždycky, já jako... Já tady miluju tady ty FPSka, právě miluju toto vzrušení, víš co, prostě mě prostě baví to, ty vole, že prostě, když hraješ WoWko, nebo hraješ, já nevím, nějaký MMOčko, nebo strategii, nebo něco, tak seš spíš takovej uvolněný, jako hraješ to pro parádu, že jo, pohoda, nic tě prostě jako nevzruší, v pohodě, super, super, ale když hraješ takhle CSko, nebo prostě nějakou CODčko, nebo já nevím, cokoliv jinýho, nějaký FPSko, tak když hraješ prostě na kola, tak je to prostě strašně náročný na psychiku, jo. Člověk je furt v nervu, furt je takový jako to prožíváš prostě, no. Aspoň teda to prožívám, beru to jako docela záživnou, zábavnou věc a to mě vždycky prostě na těch FPSkách bavilo. Ať to bylo Call of Duty, nebo Vietcong, nebo tady CSko, tak prostě vždycky mě na tom bavilo to vzrušení při tom, že najednou prostě jste třeba sám proti třem a musíte položit, ale jako nevíte, kde jsou a chodíte po té mapě a prohlížíte každý roh, prostě koukáte se všude, nevíte, netušíte. Jste prostě vzrušený, jo, nebo jste, seš prostě vzrušený, že jo, samozřejmě ne sexuálně, že jo, ale samozřejmě vzrušený z té hry, že jo, takže máš rád prostě ten adrenalin, jo, v tom, že prostě nevíš, co přijde, což mě právě na FPSkách a kor tady na CSku samozřejmě hrozně baví, což mi WoWko bohužel nabídnout nemůže. I když, jak jsem říkal, nebojte se, nekončím s WoWkem nic takovýho, mám prostě několika denní pauzu jenom, pro změnu tady točím to CSko, zkouším rozjet novou sérii a do budoucna mám v plánu točit paralelně WoWko i CODčko, teda WoWko i CSko. Takže budou dvě stálé série, bude WoWko i Call of Duty. Co vyhantníš mě, brácho? No tak to jsem ho... Tam nepůjdu, hele, on mě tam vykempí, fér. Ty vole, to si děláš fakt prdel. Bože. Hele, já moc koukám tady, přemýšlím se nad kravinama a nehraju. Měl bych víc se soustředit. Jak já bych to udělal tam? Já mu tam hodím smouka, já už vím, jak to udělám. Já mu tam hodím smouka a oni budou v nevýhodě, protože on když tam vleze do toho tunelu, tak než on vyleze z toho smouku, tak já ho uvidím mnohem dřív, že jo. Takže on má handicap, že když někam, odkud oni vylejzají, hodíte smouk, tak oni do toho musí vlíst, pokud tam teda vůbec vlezou. Buď to tam zůstanou, počkají, než to odezní, tím pádem ušetříte čas. A nebo... A nebo tam musí vlíst a jakmile tam vlezou, tak než oni z toho smouku vylezou, že jo, tak vy ho vidíte mnohem dřív, než on vás v tom kouři, takže... To je docela dobrá taktika. Vidíme, že opět CTčka teda vyhráli, tady borec defuznul bombu. Takže je to 6-4, teda 6-3 pro nepřítele. Mám bombu, ne? Jo, mám bombu, hele. Dobře,
Takže mám bombu, tím pádem měním taktiku, počkám si, půjdu tady dolů s týpkama. Nepůjdu, ty vole, jaký debil zase, jaký blbec. Nepůjdu sám. Počkám si tady, mám smoke a oslepovák, ten pak využiju, až půjdu na plant. Tamhle je borec nahoře. Hodím si smoke pod sebe a plantnu bombu. Ale počkám chvíli, mám dost času, mám ještě 2,5 minuty do konce kola, je hodně času, takže můžu počkat, než to trošku tady borci vystřílej. No a jsou tam vzadu, minimálně jeden tam je a koukám tady, ze zadu se na nás někdo chystá. Dobře, tak to z toho jsem dobře vyhmát, frajera. To jsem si všiml na mapě, že tam vidím najednou, že zemřel náš hráč, tak říkám, že tam někdo jde. To jsem překvapil, ten nás chtěl takhle tady zbaběle. Z ty vole, se flashbang. Ze zadu překvapit. A já tam hodím takhle smoke. A jdu to plentnout, doši. No, smoke takový na prd, ale nevadí. Tak, jsme ve výhodě, početní. Kempnu tady, počkám. Naplentil jsem. Je to jeden hráč proti třem. Wow! Bože, on má asi 2 HPčka, zabije mě. Ty vole, to mi neříkej. Tak kluci, nesklamte mě a zabijte ho. Já jsem plentnul bombu, tak aspoň zakempěte a držte to. To musíme prostě vyhrát. Jestli ne, tak fakt jako budu naštvaný. No dobrý no, ty vole. To si děláš prdel. No jo, i taková je hra, přátelé, i takový je CSko. Tak krásně to vypadalo a všechno se nám to zhroutilo jak domeček z karet. Takže dobrý no, tak hele, já udělám tu taktiku, jak jsem chtěl původně, jo. Mám tady dýmovnici, vezmu to tudy. Bombu nemám. Počkám si chvíli. Teď, hodím smoke. Tak, a oni se nemůžou, jo. A pokud, no tak to mi tady postralo úplně, tam hodil ten zápalňák. Že oni když takhle vylezou, že jo, z toho smouku, tak já je uvidím dřív mnohem, než oni mě. Takže jsem v jistý výhodě. A já vidím tady na mapě, opět vlevo nahoře na mapě, vidím, že tady je nepřítel někde dole, takže já půjdu pomoct tady svým spoluhráčům. Dolů. Kde je bomber? Bomber je na B, tak já to vemu na Bčko, dobře. Půjdu za bombou, tam jich je nejvíc. Jo, aha, oni jsou dva už jenom, hele. Oni jsou dva už jenom CTčka, takže tohle kolo doufám, že vyhrajeme bez větších potíží. Plantuju bombu. No, je sám, hele, je sám týpek, takže doufám, že ten bot bude patřit nám. Dobrý. Terrorists win, přátelé. Terrorists win. Takže hotovo. Je to 7-4. Já jsem ušetřil všechny věci, jenom nemám ten smoke. Takže koupím smoke ještě jeden. Mohl bych teda koupit i hečko, mám hodně peněz, takže v klidu, přátelé. Tady je bomber dole, já jdu za ním. Je tam sám chudák, docela odvážný, takhle se tam vyrašoval. Tak pokud ho sejmou, tak já rychle seberu bombu a půjdu na B. Nebo uvidím teda podle situace. Tam nahoře. Koukám, zatím to přežíváme všechno. Flashbang. Au, ty vole, to jsem dojebal, ty vole, jsem se oslepil sám. Nevadí, no. Není každý den posvícení. Jdem, plentujem hoši. Dva živí, nás je kolik, asi 7 nebo kolik, 2, 3, 6 nás je. 7 nás je, takže to musíme dát. Poslední CTčko živí.
Já čeknu nějaký zbraně, mohu jste vzít hele M4 s tlumičem do dalšího kola. Super, dobrá práce, 7-5. 7-5 přátelé, takže v pohodě. Dotahujeme je, moje skóre je teda koukám 4-9, takže úplně jako nic moc. Tak. Ale nevadí, jako nevadí. Myslím, že máme šanci to dotáhnout na 7-7, hraje se na 15 kol, takže jestli oni dají bod, tak už vyhráli. Doufejme, že to dotáhneme. Máme ještě šanci vyhrát, nebo aspoň teda remízovat. Vlastně kecám, remízovat nemůžeme, že když se hraje na 15 kol, to je logický, že? No, tak ten to tady koupil, frér. Já půjdu tady za bomberem, budu ho krejt. Kámo, pojď, pletni to. Dobrý, ten to má za sebou. Tady nebo sebou. No, tak si to vem. Dobrý, další. A kempnu, kolik nás je? Jsme 4-3. Že počkám tady. Bomba je položená, takže budu kempit. Budu kempit tady. Dobrý, ale to vyhrajeme. Bomba bouchne. Jeb ho. Super, hele, dobrý, tak jsem si dal dva fragy aspoň. Je to 7-6, koukám, že to je docela napínavý, že docela se nám daří dotahovat jich na skok. A vidím tady tým, hele, tým jde s bomberem na B, takže já jdu s nima. Koukám ne, tak jdou na A, tady dolem. Já jdu s nima, pokrejte je, pomocím. Uvidíme, kam se nám to... Hečko, hodím nahoru. Nikoho nezabiju. Tady jsem v tom CSku zjistil, že ty granáty prostě fakt je těžký házet, že tím hečkem prostě málo kdy někoho zabijete, jo. Že prostě kolikrát se stávalo i mně, že takhle tady to přistálo vedle mě, prostě ten granát. A ubralo mi to třeba, nevím, třeba 8 HPček, jo. Že prostě ty hečka prostě nejsou moc účinný, jako nebo možná to chce jako velký skill, to asi umět házet, jo, nebo já nevím, ale ty krávo! Ty krávo, co tam děláš, kámo, takhle od respu našeho? Tak to jsem nestihl docela. Je to každopádně 4-5 pro CTčka, takže ještě není nic ztraceno. Bylo by super dát sedmý bod, aby poslední kolo bylo rozhodující. Tak je to 4-4, ne 4-5. 4-4, 3-5. Pro CTčka, nevypadá to moc dobře. Dobrý, 3-3, přátelé, 3-3. Hele, 3-1. Vypadá to velmi dobře, 3-1, doufejme, že to dají, borci. Pojďte kuci, to dáte, jeden člověk, kde je? Tady ninja. Ninja to zbaňa. Jde sám, borci ještě ani nemají na plentíno, ale vypadá to jako plentěj na Ačko. Máme na plentíno, takže super. Teď to chce jenom pokempit, paráda, hele, 7-7, tady nahoře ve prostřed vidíte skóre, kdo by to nevěděl, ukážu vám to, nemůžu ani prstem, že jo, prostě nahoře ve prostřed obrazovky máte napsaný skóre, kolik zbývá do konce, vidíme, že to je 7-7, teda 7-7 pro oba dva týmy, takže zbývá poslední kolo a v tomhle kole se rozhodne, kdo vyhraje, protože kdo dá osmý bod, tak logicky vyhrál.
Tak doufejme, že to budeme my. No, tak nám hodili smoke. Pokryju okno tady. Flashbang. No, byl tam. Byl tam, přátelé. Tak jo, dobrý. Tak vyhráli CTčka, teda CTčka, CTčka, neboli counter-teroristi. Já to teda ukončím, kolik máme skóre? 6 k 11, prohráli jsme o jedno kolo, byl to dobrý zápas, super. Líbilo se mi, že jsme to dotáhli aspoň tak, že jsme ten jejich náskok trošku stáhli. Trošku jsme jim udělali takovej těžší zápas, aby to neměli zadarmo, že jo, frajeři. Takže dobrý, hele, já myslím, že super. Kdo to dokoukal až sem, tak děkuju moc za sledování tohodle premiérového pilotního dílu z Counter-Strike Global Offensive, neboli CSGO. Jak jsem říkal, na mém kanále je hlavní samozřejmě Vovko, takže Vovko furt platí, Vovko bude, akorát teďkon si dám chvilku pauzu, protože mám hodně práce a nemám tolik času natáčet to Vovko, jinak mám v plánu opět, počítám po neděli teďko, dneska máme úterý, teda pondělí, takže nějak o víkendu nebo lehce po víkendu plánuji natočit samozřejmě další díl z Vovka. Bude to nějaký raid opět, protože jsem zjistil, že minulý raidy, co jsem natáčel na Xramas a tak dále, tak měli velký úspěch, takže v dalším díle z Vovka se můžete těšit určitě na další raid, který bude, akorát říkám, bohužel teď si dám trošku pauzičku, protože fakt to nestíhám, mám hodně práce, nejsem už studující člověk, jsem bohužel pracující člověk prostě, takže nemám tolik času teď momentálně, té práce je hodně, takže si takhle občas střihnu prostě to CSGO a teď jsem teda měl na plánu, že na mém kanále teda můžete vidět, teď budou tři kategorie let's playů. Bude tam samozřejmě za prvý v první řadě Vovko, to furt je a furt platí. Za druhý bude CSGO, to bude nová série, kterou pro vás teď točím, ať si na mém kanále přijdou na svý prostě jak příznivci FPSek, tak příznivci MMOček. Takže první série je Vovko, druhá série CSGO a třetí taková série budou ty let's play různých random her, který prostě občas mě napadnou, jak to znáte, jak jsem točil Far Cry 3, Far Cry 4, COD 2 a tak dále, takže to jsou tři hlavní série, které tady na tom kanále můžete očekávat a vidět ode mě. Já teda děkuju za sledování, doufám, že se vám tady CSGO líbilo, že aspoň na mém kanále z mých téměř už 500 fanoušků, který moc zdravím a děkuju vám, že aspoň mám nějakých 440 nebo tolik odběratelů, což docela jde, takže doufám, že aspoň někdo z vás má rád CSGO a že ho tím aspoň trošku zaujmu, i když samozřejmě ty, co mě sledujou a odebírají, tak hlavně chtějí samozřejmě Vovko, což mi je úplně jasný, ale říkám, CSGO je aktuální hra, která se často a velmi všude na všech turnajích prostě hraje, takže mám v plánu ho začít natáčet a hlavně ho začít trénovat a hrát, takže můžete očekávat od dalších dílů tady toho CSGO pouze jenom lepší a lepší výkony, protože budu to trénovat, budu to hrát, říkám, teď to hraju asi po pátý prostě, jo, takže dřív jsem nahrál pár hodin, dohromady mám nahráno nějakých 30 hodin, což je úplný prd, že jo, co to je totální noobařina, jo, takže už se můžu pouze jen a jen zlepšovat, doufám teda. A už bych mohl přestat kecat, co? Nekecej, Kovi, už nekecej, koho to zajímá ty tvoje keci. Ale já jsem prostě musel trošku dát dohromady tady, co se právě na mém kanále děje a co můžete čekat do budoucna. Takže jo, díky moc za sledování, doufám, že se vám líbilo CSGO a v příštím díle se můžeme těšit na opět, doufám, zase lepší skill než teď. A možná se podíváme do toho kompetitivu, i když to asi ještě ne, to je moc brzo. Já bych to viděl tak na 2-3 díly toho nenáročného módu a až potom bych si dal ten kompetitiv, protože na to jsem ještě moc velká lama, že jo? Co si budem povídat? Tak jo, hele, díky moc za sledování, mějte se hezky a čau! Čau!